ukážeme u vás kříž s kapsou uvnitř se zakončením s uzlem pod zadečkem. Takže vezmeme si čátek a uprostřed čátku si najdeme středovou značku. Tak, středovou značku položíme na pupík. Teďka budeme levou rukou, šáhneme pro pravou stranu šátku, chytíme jenom za vrchní lem a za ten vrchní lem položíme na rameno. Na rameni šátek opatrně nařasíme. Stejný postup budeme opakovat s druhou stranou, takže pravou rukou si šáhneme pro levou stranu šátku, za vrchní lem položíme na rameno a budeme řasit. Řasení je hodně důležitý kvůli tomu, aby se vám pak šátek dobře dotahoval a nikde se vám nepokroutil. Tak, teďka už vám vzniká místo pro miminko, takže si vytvoříte kapsu a vezmete miminko. Máš kolíček, no? Tak, miminko dáte na sebe. Dáte šátek až ke krčku a spodní lem zasunete miminku pod zadeče. Schováte i obě ruce a budete dotahovat. Dotahujeme nejdřív tu stranu, kterou jsme dali první na rameno. Ono, když si tady takhle sáhnete dozadu, tak ucítíte, že jedna strana je vlastně spodní. Tak. Tu vezmete a budete dotahovat nejdřív ten vrchní lem, to znamená to, co máte vy u krku, dotahuje šátek u krku miminka. Tak, a zatáhnete tak do boku. To samé uděláte se spodním lemem, aby se dotáhl šátek pod zadečky miminka. Tak, šátek si přichytíte, přidržíte si miminko pod prdelkou a budete to samé dělat s druhou stranou. Tak, zase vrchní lem. Zatáhneme do boku. Tak. A spodní lem a zatáhneme do boku. Tak, teďka už je šátek hezky utažený a povedeme vlastně oba dva pruhy toho šátku podél tělíčka miminka pod zadeček. A pod zadečkem uděláme uzel. Tak. Kdo chce, může si uzly udělat klidně dva.